Já jsem starý osedl takhle zimně, jo. Vyhasla kamna, dívám se na kousnutý krají s paštikou, herpity rohlač, žlutá fotografie bývalý ženy. Říkám, Václave, ty ten život vedeš od 10 k 5. To je nikdo můžete říct, že to se to nezmění. V té chvíli koukám, zazvonil mobil u mýho katafalku. Vezmu teda ten mobil a na druhé straně, kdo sem nevolá, paní Hegerová, královna našeho českého šanzonu. Dobré ráno, Václave, doufám, že vás neruším v práci. Říkám, mám to něco nakousnutýho? Víte, volám vás, jestli byste mi nezahrál na tom benefičním koncertu v Národním divadle. Víte, ono tam bude samý toho VIP, samá ta celebrita. A tak mě napadlo, že by se tak zahrál, vy jsem jako tam rozčístilý strany. Od vás by stačila jedna písnička vás. Ale jo, tak proč ne, tak to já rád přijedu. Výborně vás, ale hejte se, ale nejezděte vlakem, jedete autem, přijďte hezky vlakem z té vaší Soběslavy. Protože víte, pak tam je rautíček, víte, já vím, že máte rád pivečko, abyste nejel domů opilí. Hezky přijďte vlakem a pak si posedíme. A tak jo, tak jsem slíbil a podívám se do Soběslavy na vlak, jak to jede z té Prahy na ten můj venkov zpátky, že jo. 0:20 jsem si zapsal, to bych měl stihnout, že jo. Pak ten ve 3:20 pro jistotu jsem si zapsal, pak je 6:05 a to už bylo zbytečný, to už jsem se ani nepsal. Každopádně já vyrazím vám do té Prahy a skutečně jsem jako první hrál v tom Národním divadle, jo. A ty to hrajete těm límečkám, těm kravatám, jak jsem to tam pral, jo, v kleče, jo. Tak jsem taky první byl na routu, že jo. Jsem to vám byl routíček, pozor, to vám bylo, jak máte nahoře to Národní muzeum, tak vedle je to Národní, bývalý Národní zhromáždění, to Svobodná Evropa, a tam dole je vinárna v Opeře, to je nejdražší podnik v Praze. Tam vám stojí utopenec jako váš roční plat. Tam se budete sotva podívat na to, že tam ještě něco dát, jo. Tak tam vám byl ten raut. To vám řeknu, to je ta hala krát 10, jo. Obrovská hala spodní, tam měl nějaký lítající program, jo, to bylo sponzorováno E.ON, první uvolná, druhá uvolná, ČES, Bakala, všichni to sponzorovali, takže vám to ten program tak je litající, tam je nadívaný jako kachničky takové křepelkama, jo, nebo tam je husičky nadívaný kačenkama, jo, kruty narvaný husama, jo, to vám byl nabitej program. A první poslední byl nějaký plovoucí program, který tam je všechny mořské příčery světa. To byly chobotnice, to byly mušle, to byly langusty, ústřice jako našlapný mini, vám povím. Tam kabiár se nabíral lopatkou na uhlí, a to byl plovoucí program. To je foie, to je festival dortíků, to nebyli indiánci, to byli indiáni. Tam měli věnce plněný vanilou. Potom tam byl dalším festival sýru, francouzský sýry, holandský sýry, švýcarský sýry, všechny sýry světa a ve výtahu se točilo prase. To vám řeknu, to mě bylo jasný, že ten 0:20 tam bude stihnout. A tak jsem to tam procházel, tak jsem to tam prohlížel. Napichoval, vozezoval, skládal, vpichoval, rojil, nožil, celebrity za mnou stály frontu. A už jsem myslel raut přehledný, už jsem přesně věděl, po čem jdu. Když jedné chvíli koukám, že kolem mě chodí jen samý ty bílý livriovaní pánové, a ten hlavní provozník přišel ke mně a říkal, pane, vy, víte, my jsme nejlepší podnik v Praze. My musíme sloužit do posledního hosta, čím vám chci naznačit, že jste poslední host. Ale užívejte si, degustujte si, jde pořádku, o toho my jsme tady, žádná výčitka, užívejte si. Jenom, pane, pojďte, mám pro vás takový návrh, kdybyste šel domů, my vám dáme všechno, co unesete. A tak půjdu domů, proč?
proč ne, jsem zvenkova jako vy, že jo, budu domů. A tak mi svázali ty uhráky, když tamhle ve dvě velký gorole, na záda mi přivázali celou tu prasečí krytu. Pod paží měli celý kolo francouzskýho síra. Do kapes usaka mi dávali ty pozdní zvěry a ve těch mezírek pichovali malá slámová vínečka. Takovej špíz ze mě vytvořil, když jsem přišel ve 3.50 na hlavní nádraží, přeběhli se všechny bezdomovci hlavního nádraží a na stáru číslo 2 na 4. peronu. Takzvané ožrání od tvořka Koupka. Na Vásové hlídej si boty, hlídej si harmoniku, hlavně nesmíš usnout a zaspat 6.05. Když jsem se probudil, bylo poledne. Harmonika byla fuč, boty byly fuč. Jen moje kapsy vlály do perónu. Vede naráželi pivečko, zasi čelo. Říkám, prosím vás, dámo, nedala byste mi šnítek piva zadarmo. Mám žížeň, že včera jsem nabíral kaviár lopatkou na uhlí. Teď nemám ani vindru. A ona říká, jedeš ty, somráku? To chce každej tady. Víte, nikdy nevíte, kdy budete mít víc a kdy budete mít úplně nic. Važte si každýho dne, každý chvilky, kdy je vám jenom tak trošku líp.